Dobrý den, vítám vás u další videoprohlídky ze zavřené Zoo Praha. Dnes se společně podíváme do malého a skrytého pavilonu, který je věnovaný gaviálům a vzácným vodním želvám. Ještě než se ale vydáme dovnitř pavilonu, prohlédneme si k němu přiléhající venkovní expozici, kterou gaviály nevyužívají a taky osídlili želvy bahení. Želva bahení je jedinou původní želvou, kterou můžeme zahrnout do herpetofauny České republiky, ač byla na našem území v minulosti vyhubena a současné populace jsou uměle vysazené. Želvy bahení teď sice vzhledem k ročnímu období neuvidíme, ale až tudy budete na jaře či v létě procházet, určitě se zastavte a po želvách se podívejte. Je jich zde 17 a krom nich můžete spatřit i volně žijící skokany skřehotavé či některé z ptáků. A nyní už se vydáme dovnitř do pavilonu. Uvnitř pavilonu nás čekají jedni z nejvzácnějších krokodýlů světa, gaviály indičtí. Původní areál rozšíření gaviálů zahrnoval nejen Indii, ale i Nepál, Pákistán či Barmu. Od 50. let minulého století však jejich početní stavy klesly až o 98% a poslední životoschopná populace gaviálů, která se nachází v Indii na řece Chambal, čítá odhadem pouze pár stovek jedinců. Důvodů pro tak dramatický pokles jejich populace je hned několik. Gaviály jsou nejvíce ohroženi ztrátou přirozeného prostředí, především znečišťováním, přeměňováním a vysoušením řek vlivem přílišné zemědělské činnosti. S tím souvisí i úbytek jejich potravy v řekách, tedy ryb, který je ještě podpořen nadměrným rybolovem ze strany lidí. Dalším velkým problémem je pro gaviály ztráta vhodných míst pro kladení vajec kvůli nelegální těžbě písku z břehů řek. Říční písek je totiž využíván ve stavebnictví, protože drží lépe pohromadě než sypký pouštní písek. Pokud k tomu přičteme ještě úhyny gaviálů po zamotání se do starých rybářských sítí či v důsledku úniku chemikálií do vody, není opravdu divu, že jsou gaviály kriticky ohroženým druhem. Gaviály jsou přitom v mnoha ohledech unikátní. Mají úzké protažené čelisti, které spolu s ostrými zuby fungují jako dlouhá pinzeta, což je perfektní nástroj pro lov ryb. Ve vodě jsou jako doma, jejich spouštělé končetiny jsou téměř na půl cesty k ploutvím a na souš příliš často nevylézejí. Jedná se také o jedny z největších krokodýlů a navíc jsou jediní, kteří vykazují výrazný pohlavní dimorfismus. Samice dorůstají velikosti kolem 3 metrů, samci 6, ale údajně až 7 metrů a je mezi nimi také značný váhový rozdíl. Krom toho mají také dospělí samci na špičce čenichů chrupavčitý výrůstek zvaný ghara, což v hinštině znamená hrnec či hliněná nádoba. Ten samcům vyrůstá po dosažení pohlavní dospělosti a slouží k zesílení komunikace. Krokodýly obecně hojně využívají ke komunikaci zvuky. Některé jsou pro nás slyšitelné, jako různé vrčení, syčení či pískání mláďat. Mnoho z nich je ale pro naše ucho neslyšitelných a šíří se vodou v podobě vibrací. Ty dovedou krokodýly vnímat pomocí citlivých senzorů, které můžeme nejlépe vidět na čelistech. Jsou to takové ty drobné tečky. Výjimečná je také péče o potomstvo, kterou bychom obecně u plazů příliš často nenašli. Nejenže gaviály chrání své snůšky, doprovázejí mláďata do vody a poté je hlídají, dokonce jim nahání drobné rybky na mělčinu, aby jim usnadnili lov. Role hlídání mláďat se ujímá především samec vedoucí harem, který od mláďat odhání každého vetřelce, mnohdy i samice, a nechává je odpočívat na svém hřbetě jako na plovoucím voru. I přes takto komplexní péči však přežije první rok života kolem 5% mláďat. Základem pro efektivní ochranu gaviálů v přírodě je jejich důkladné poznání. I proto Zoo Praha přispívá na výzkum volně žijících gaviálů v Indii prostřednictvím sbírkového konta Pomáháme jim přežít, na které můžete přispět i vy návštěvníci, ať už samotnou návštěvou zoo, nebo zakoupením suvenýrů z edice Pomáháme jim přežít. A abychom neopomněli další důležité obyvatele pavilonu Chambal, představíme si ještě vodní želvy, které můžeme v expozici pozorovat spolu s gaviály.
Batagur tuntung je jednou z nejohroženějších žil světa, která stejně jako gaviály trpí ztrátou přirozeného prostředí. Pro efektivní ochranu tohoto druhu v přírodě může být cenný každý poznatek získaný chovem v lidské péči. I proto byl mimořádně cenný odchov mladěte Bataguro tuntunga z roku 2019, který byl také vůbec prvním odchovem tohoto druhu v Evropě. Mládě můžete nyní obdivovat v pavilonu Indonéská džungle. Zajímavé na batagurech obecně je také to, že samci mění v době námluv barvu. U batagura tuntunga mají samci výrazně černou hlavu a jasné oko. Jiné druhy jsou však odvážnější a v době námluv se samcům objevují barvy jako červená, modrá, žlutá či zelená. Krom batagurů obývají pavilon Chambal také želvy korunkaté, u kterých se zde podařil vůbec první odchov na světě a samice jsou u těchto želv mnohem větší než samci. Mohou dosahovat velikosti až 65 cm, když to samečci bývají maximálně 25 cm. Dalším druhem je pak želva smitova, kterou můžeme pozorovat, jak se sluní s nataženýma nohama, často přímo na hřbetech gaviálu, či jedna na druhé. Tyto sympatické želvy se zde také podařilo rozmnožit poprvé v Evropě. A s pohledem do očí vzácného gaviála indického se s vámi dnes loučím z pavilonu Chambal a těším se na viděnou u další prohlídky.